uvidíte u speciálního videa na hru Dysentery Báječná kuchyně. A na tu kolekci jsem se i těšila, kvůli tomu zmrzinovači a hlavně to oblečení krásné a i ty účesy, i prostě ta kuchyně, i nový vybavení, prostě všechno tam vypadá úžasně. Ale hlavně se těším na ten nový dodatek, který vyjde asi v listopadu nebo kdy má vyjít, nevím právě teďka, ale vypadá taky úžasně. No, tak teď si o tom přečteme. Pořiďte si úplně nový zmrzinovač, dopřejte si zmrzinu každý den, vychutnejte si ji s toppingy, jako je čokoládová poleva nebo třeba třešně. Na výběr máte zmrzinu kopečkovou, točenou, italskou šerbet a také zmrzinovou dřeň. Každý si mix si tu najde něco, co mu bude chutnat. Přetvořte si kuchyň ve velkém stylu. Od skřínek s matným sklem až po nové nerezové spotřebiče. Konečně si můžete vytvořit báječnou kuchyň hodnou šéfkuchaře, kde musí mít si vařit se vší parádou. Styl, který se hodí na hodování. Přece nemůžete kompletně zrekonstruovat celou kuchyň a pak se v ní ukázat ve staromódním oblečení. Kolekce nových účesů a modního z každodenního oblečení zajistí, že se vaši simíci budou cpát zmizenou stylově. Tak už jsem zpět a už mám tady vytvořené dva hrdiny. Ukážeme si jejich oblečení, jako je každodenní, formální a tak dále. Takže každodenní. Formální. Pak je tady sportovní. Na spaní. Pak na večírek. Nebo teda na večírek, no. Tak a plavky. Nebo do vody. Tak. Abych vám to vysvětlila. Toto je sestra. Tady tohoto kluka. Je to její přítel ani manžel. Ale je její bratr. Možná mladší, nevím, třeba. Tak jeho tady každodenní je toto, taková zástěra, kuchyňská, formální, sportovní, na spaní, pak na večírek a do vody. Tak, teď si, já tu se stříhám a zrychlím to a přidám k tomu hudbu a ukážu vám všechny oblečení, které jakože přišly z tohohle z kolekcí, takže já tu se stříhám zatím. Tak už jsem zpět a už můžeme odkliknout hrát. Tak klikni mi na fajfku, ano. Já jsem si právě už tu rodinku uložila a už jsem udělala taky nastání v galerii, takže si můžete pak tu rodinku stáhnout. No a uložíme a začneme hrát. Tak já jsem vybrala právě místečko, tady nějaký pozemek v Newcrestu, takže mám tady úplně volný velikánský pozemek. No, jsou to nějaké budovy, ale jsou nepoužívatelné.
No, teď se přesuneme právě do režimu obchodu, nebo teda do toho režimu stavby. Právě. A ukážeme si různé tam ty předměty. Tady máme dokonce i přednastavené. Katalog není součástí, no to je nějaká asi místnost, ano. Několika barvách. Zajímavé. A tady už asi žádná není, že tady jsou pak ještě nějaký a další a další a další. Jo, tady jich je spoustu. No, teď se přesuneme teda do toho... tady je to plný. Takže, mám tady nový sporák. Sporák čtverák. No, já bych se to nejdřív asi dala takhle. Jo, tady máme nový. Tak. Balíčky. Kolekce. Báječná kuchyně. Tak. Tak, tady máme židle likvidátoři zad. Vidíme se na různé barvičky. Šedá. Růžová. Taková hnědá. Žlutá. A tak dále. Zajímavá židlička. Tady máme i stoličku, tak trochu oběrka. To je asi ve stejných barvách. Určitě, ano. To ve stejných barvách. Jak toto. Tak, další máme tady skřínku Alfa Beta Fong. No. Tak, máme tady další barvičky. Tak a tady máme asi barový volně stojící pultík Alfa Beta Fong. Nebo Fong. Tak, asi zase stejné barvičky. Tak, další tady máme závislá skrýnka Alfa Beta Fong. Já si tady asi postavím nějakou zeď, kdybychom to mohli dát. Tak. To je krásná. Černá je pěkná. Tady ta bílá. Tak. Tady jsou pak další ty věci. Do těch záhybů, nebo těch... No, záhybů prostě. Pěkná. Tak, pak tady máme stůl tak trochu pro obry. To asi bude velký stůl. No, jo, je to velký stůl. Pak tady máme kuchyňský koutek. Že menší knihovnička. A ono, to je jenom takový, jakože, dekorace taková. Jakože, dress méně je více. Dáme si to asi semka ten tady tu linku. Všechno modré. Tak, máme tady i nějakou kytičku a to je nějaká spirituální kytice. Další, moderní symdobismus, ano, to je nějaká cedulka, nebo cedule. O, ano, to jsou ty obrazy, lama. To je krásná moc. Tak, pak tady máme sluníčka a pepřenka maják. Tak, na stůl zase. Ale těším se, až budeme dělat tu zmrzlinu.
To je úplně super. Tak, další máme tady talířová základna. Já bych se tady tak trošičku většila jakože, my jsme si tady udělali menší kuchyňku. Tak. Jo, počkat, já tady nám vše. Tak, klasická kuchařka, hezčí domov a pozemek. Jo, to jsme tady ještě nedali. Tak pak tady máme ty kuchařky různé. Zajímavé. Mrkající hrnec. No, další tady máme dřevěný blok pana Hobliny. Ano, je to dřevo. To připomíná desku na to, na krájení, ale akorát je na zdi. Tak další máme tady police na koření, chuť umami. Tak, další tady máme i nějaké kuchyňské potřeby, kouzlo. Černé, tak a tak dále. Pak tady dáme, máme i nože. Seda nožů antiosel. Antiosel. No, sekáčky. Tak, co tady máme dále? Kuchyňské police nepovol. O, tady je nějaká velká. Počkat, to si dáme z druhé strany. Tak. Nějaké zase koření možná, jo. Tak, dáš tady kanonický kornout. A jo, to je světlo. No to si tady asi uděláme nějakou tu, tady. Různé barvičky. No, další tady máme i chytač páry. Ledničku. Lednička s mrazákem námrazo pryč. Tak další tady máme i sporák. Sporák čtverák. A ten se určitě podíváme. Ten je krásný. Tady další ty jasné barvičky. Tak dále tady máme už poslední věc a to je zmrzinovač Mlsoun. O, se těším strašně. Tak kam to dáme teďka? Tak, ukážeme si barvičky toho zmrzinovače. Tak a to je všechno a já bych postavila nějakou jednu místnost, možná i koupelnu, aby mohli jít na záchod a udělám takové dvě místnosti s kuchyní a záchodem, takže zatím. Tak jsem zpět a už jsem tady postavila kuchyň a koupelnu, tady takový malinkatý byteček. Tak si představíme už tady tu kuchyň, mají tady určitě ty základní věci a samozřejmě i zmrzlinovač, počítač, kdyby měli špatnou zábavu a tak dále. A tady koupelnu.
A určitě ho taky dám jakože na stažení. Takže jdeme na to. Tak pojď sem už. Pojď si sem zatím sednout. Tak. Připravit zmrzlinu. O! Páni. A jo, oni si to jako toto vylepšují. Ach tak. No, takže zkusíme tu vanilkovou. A jo, na to je taková dovednost. Aha, chápu. Shinosa Pazoi. Šumíko. Tak, Frankie dokončila vytvoření kelímku zmrzliny. Vanilková zmrzlina. Kelímek zmrzliny byl přidán do jeho inventáře. Osvojená dovednost vaření. Aha, takže to musíš... Aha, vaření. To je nová dovednost, ale... Vanilková zmrzlina. 8 porcí. Tak, vzít si kornout. A ty si vezmi misku. A vybrat topping, jo. Tak šláčka třeba. Tak to je úplně skvělý. Teďka zkusíme třeba malinová polava. A vezmi si misku. Čuča! Fotí si to. O, už to snědla. O, o milovnících jídla. Frankie je gurmán. Gurmáni jsou poselí jezením, diskuzemi o jídle a pochopitelně také rádi vaří chutné kulinářské pochoutky. No, to je přesně pro tebe. No, zkusíme další. Pistáciová italská zmrzlina nebo čokoládová. Tak zkusíme tu pistáciovou italskou zmrzlinu. Vybrat zdobení. Je spoustu vážně možností tady do toho. Kousky pomerančů. A k tomu třeba topping. Šláčka. Tak běž na záchod, prosím. Aby si zatím tady hrát na počítači třeba. Třeba smít si navždy. To myslím, tady budeš dělat ty. Zmrzliny. Frankie dokončila jasně. Byste to celé jasně. Už to máme tady. Tak další tady máme. Zmrzlinu. Tomu bych dala topping třeba karamelový syrup. A zdobení třeba... Wafle? Wafle. No, zkusíme ještě další zmrzlinu. Tu čokoládovou. Čokoláda zmrzlina. Tak, zkus. Tak, už má druhou dovednost vaření. Tak. Čokoláda zmrzlina. Čokoláda polova, no. Třeba ořechy. A zdobení třeba... Pět je na ozdobu třeba. Tak, měli bychom mít ten další zmrzlinu. O, otevřelo se nám jich hodně. Tak si je přečteme ty názvy všechny. Takže, tady to jsme dělali. Takže citronová italská zmrzlina dokonalo sama. Pomerančová ledová dřeň. Pak těžká váha. Broskový jogurt. Mátová z kousky čokolády. Italská zmrzlina polibek. Třešňová zmrzlina.
šmakovní dietka. Jahodová, pak tady růžová paráda. Lékořicová italská zmrzlina. Mangová ledová dřeň, italská zmrzlina stracciatella. Duchařská malátovka. Bananový jogurt, modrý měsíc. Mentální zvrat. Chuť přírody. Plody lesa. Pekánová zmrzlina, italská zmrzlina, černá třešeň, duhová ledová dřeň, dračí dech, mrazivá moka, italská zmrzlina, ricotta stregata, zmrzlina neapolitan. Tak, teďka zkusíme teda tu citronovou italskou zmrzlinu, nám ho tady udělej. Máme jich už spoustu. A to nejde do toho do ledničky. A s tebem přezmrzlinovaní. Ale vážně, těch zmrzlin je tam spoustu. Tak, teďka další. Posypka. A zdobení. Třeba. Oříškové tyčinky. A tam ještě něco je. Další možnosti. Kořicové činky. O, ještě tady topping. Nic. To vypadá vážně skvěle. No, zkusíme teďka další zmrzlinu. Dokonalou sama. No, já bych chtěla zkusit, no počkat, dřeň. No, dokonalou sama zkusíme nejdřív. Tak, už to má hotový. Dokonalou sama, ano. Teď se podíváme na to, jak to vypadá. Taková, jakože... Nevím, co by to mohlo být. Možná vanilková s nějakým, třeba... nějakým krémem, nevím. Tak třeba dáme čokoládovou polevu tady. A... zdobení. No, tak třeba... oříškové tyčinky. A už tady máme jich spoustu. Ještě zkusíme teda tu dřeň, to by mě taky zajímalo. Tak, už to má připravené. Pomrančová ledová dřeň, tak. K tomu bych asi dala šlehačku. A zdobení třeba lístky máty. Tak zkusí dát třeba tuto, nebo jakou bychom si tady dali. Dávali jsme si tuto, ano, vanilkovou. Tak jakou teď? Ty bys mohl zkusit taky nějakou dát. No tak třeba... tak třeba s tou zdobením. Zjít si kornout. A ty bys vzala tady tu pomerančovou dřeň. Páni, to vypadá skvěle. Bejáme se teďka semka. To vypadá skvěle. Tak mysli, vypadá ta tyčinka. To vypadá skvěle. O, už to začalo smrdět, no už je to zkažené. O, domičky nejde. Tak, konečně už dosáhla třetí úrovně. Máme další. Jsme udělali už. Tak, teďka uděláme další a to je těžká váha. Tak, už udělá další zmrzlinu. Tak, uděláme bruskový jogurt. Tak vytáhni to z toho. O, to je jak šmoulí nějaká. Posypka. No já bych tomu asi dala šlehačku. A zdobení třeba... třeba toto. Tak, a ještě udělí jednu, prosím. A to je poslední. A já bych to ukončila pak. Má to vás kousky čokolády. Tak, dělej, prosím.
Shinosa pozoj. No, kámový syrup třeba. A zdobení třeba... Třeba wafle. A bych změnila třeba na taky šláčku. Super. Oh. To pink, čokoláda plová, nebo čokoládová teda, nebo malinová, zkusíme. A zdobení třeba mentolové tyčinky. Tak, si je tady hezky vystavíme ty zmrzliny. Tak, a já si to ještě přiblížím. Ten obličej. Tak, ještě se podíváme na ty zmrzlinky, ještě zblízka, ještě jednou. Vypadají všechny skvěle. No ale vážně se dá s tím vyhrát právě, s tím zdobením a tak dále. Takže budete mít každý originální nebo tak. To je úplně super. A já bych to ukončila, snad se vám tohle speciální video líbilo, budu ráda, když dáte like, odběr, ahoj, mě se pěkně, ahoj.